Minecraft, ale když uvidím vodu, video končí. Když uvidím vodu, dělá mi škodu. Create. Tuhle challenge jsem už jednou dělal na mém hlavním kanále, ale ještě nikdy na mém vedlejším kanále. Já jsem si jistý, že žádnou vodu neuvidíme, protože se spawnu někde v poušti nebo v lese a tam přece voda není. Náš cíl je najít diamant. Tohle to bude...